Chceš se naučit dělat cool prezentace? Během pár vteřin můžeš simulovat scroll na počítači nebo odvyprávět mini příběh bez složitých animací. Zatímco ty jsi v této fázi projektu nadšený, protože už víš, jak to bude vypadat, pro klienta je představování designu často jen velmi dlouhou a drahou spekulací. S interaktivním wireframem se vyhneš nepříjemným situacím, které lze prostě jednoduše ukázat. Wireframe nebo celkový design už máš hotový a teď si ukážeme, jak ho odprezentovat. Pro interaktivní výstup používáme framey. Je jedno, kde si svůj design vytvořil, můžeš zobrazovat obyčejný obrázky anebo design vytvořený kompletně celý ve Figmě. Vytvoř si nový frame a v pravém sloupci pod designem máš možnost vybrat si předdefinovanou velikost. Nakopíruj do něj celý svůj obsah a velikostně si ho přizpůsob. Tím jsme si vyrobili základní okno celého view a teď budeme vyrábět interaktivní prvek, v našem případě tlačítko. Založ si další frame, tentokrát vlastní velikosti a nastyluj si ho jako tlačítko. Můžeš mu nastavit barevné pozadí, nějaké ohraničení, zaoblení rohu a taky samozřejmě text. Tlačítko si označ a v pravém horním sloupci najď na prototype, najdeš tam položku Interactions, která nás zajímá. Přidej novou akci OnClick, vyber Navigate to a z rozbalovacího menu pod None vyber název desktopu, kam chceš, aby tlačítko vedlo. To samé potom nastav i u každého dalšího tlačítka ve svém návrhu. Zkontroluj si flow celé prezentace a vytvořené trasy. Případné změny lze dělat i přesouváním šipek v pracovním prostředí. Přesuň si start své prezentace k desktop view, kterého chceš začít a v pravém horním rohu klikni na Present. Chvíle loadování a jsme tu. Tohle je naše výsledná interaktivní prezentace. Sdílet ji můžeš přes odkaz pomocí tlačítka Share v pravém horním rohu na černé liště. Buď prezentaci pošleš konkrétním lidem rovnou na e-mail, anebo v případě kopírování odkazu nezapomeň zaškrtnout viditelnost pro Anyone with a link. Pokud se ti naše video líbilo, budeme moc rádi za like. A pro další praktické tipy nás začni sledovat.